Tak jo, oveska si myslím, že nastal čas na to objednat nějaký jídlo. Proč tady už vůbec nic není? Ukáž, ty máš jako zase hlad. A jo. Však si dej, tady máš, sleduj. E, foj, tohle jist nebudu, to je úplně nechutný sněs to Co já? Já mám strašný hlad, to je chleba. Uh, jo je, yeah. no tak se dej tady tohle, jestli nechceš, ale hlavně to nedávej na zem. O, oh, to chci já, to chci já, nech, dej mi to, dej mi to. Já chci taky rile. Na? Kdo to zebral? Hlavně to nedávej na zem. No pozor. Uh, co, co, to jako je o veská oh, uh, to, ten oh, o můj bože. Fuj, to je hnusný. Co to je jako za hnusný jídlo o Musíme zavolat do nějaké pizzerie, aby nám dovezli pizzu. Pizza bude mnohem lepší než jíst šváby. A tyhle ty další hnusy, co máme v ledničce. Co, máš tam pár hovínek, nějaké stromy a chleba. Bouchele. Uh, uh Mio, co je? Ty nám neseš jídlo? No, mám na to takovou jednu otázku. A, jakou otázku, o čem to mluvíš? Hmm, odkud je ten dopis, kdo ti to napsal? A, co to je jako za dopis, to fakt nevím od koho je. Co se tam píše? Ahoj bouchala, sleduj tě už pár dní. A chtěla bych ti říct, že jsi velmi atraktivní, svalnatý a sexy prasátko s láskou hackerka. What? To ti někdo jako poslal vtip nebo co? To mi píše hackerka. No nějaká hackerka, vůbec nevím kdo to je mi napsala, že jsem atraktivní sexy prasátko. No to píše mě, počkej, dej dej mi to, to napsal mě. Ne, tam já ho je boucha, ale to je nějaká babla, si z tebe někdo dělá srandu. Co když to bouchal, napsal jsem sobě. Asi jo. Ty si s jako nebo co to má znamenat? Ne, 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 nepíšu si s nimi, jo, fakt, já, já vůbec nevím, proč mi jako nějaká holka něco takového píše. Uh, já se s ním fakt neznám. Ty máš nějakou jinou holku než mě, ona je lepší, nebo proč, proč si s ní píšeš? Uh, uh, uh Ovecka si to sam dal ty ten dopis, nebo nebo to náhodou pro tebe, a třeba si nás jenom spletla. Ne, asi ne, No, kdyby se s ní znát, tak by mu neříkala, že atraktivní, svalnaté a sexy prasátko, protože by ho tím pádem znala a ví, že takový není, na. On je takový, přesně takový, je, to, že? On... Není. Pff, jo, on má jiné než mě a mě už nemá rád. <laughs> tak můžeme začít spolu chodit, já tě utěším, pojď. To se nemyslím, bouchaj, podle mě, že napsala tvoje máma, aby si nemyslel, že tě někdo nemá rád. A to, to ne, hej mi fakt ne, já se s ní vůbec neznám. Víte co, musíme zjistit, kdo ta hackerka je a odkud mi ten dopis píše, si to nenapsal nikdo z vás jako prank. Třeba se bude líbit tobě, Oveska, si a můžeš s ní chodit než tak ty, víš co? A nebo budu chodit s my, no, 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 to ještě uvidíme, každopádně, jakoby, odkud nám ta hackerka ten dopis poslala, my jo, tady byl jako nějaký pošťák, nebo se to prostě najednou objevilo před naším domem. To máš vědět, ty, Píšeš. A, já se s ním nepíšu, kolikrát ti to mám říkat. No, spadlo to z nebe, a podle mě to o tom moc dobře víš. Spadlo to z nebe, co to je za blbost? Dopis musí přece donést pošťák. Pojďte se podívat, okolo třeba ta hackerka bude někde v okolí našeho baráku. Pozor! O, oh, co děláš, jsi mě střelil? To jsou ti vaši švábové. A co jsi to donesl pošťák pet? Jako žádný pošťák tady prý nebyl, říkala mi a. Halo, hackerko! Jsi někde v okolí tohle baráku? A, vidíte někde tady? A třeba je a má invis. Co to je to nahoře? Co má invest? Co to je to nahoře? Oveska se, co to tam jako je? Tam je nějaký box a pak je tam nějaká cesta ze srdíček. To určitě musela udělat ona mi, jo. Nebo jste to udělal ty, protože jí miluješ tajně. O, o, hej, Oveska se, mě tak nežarli, jak to děláš, jí, tak odhání, protože ona je strašná žárlí, konek nesnesení, ty jo. A na tobě to asi fungovat nebude. To je jedno, asi s ní rozejdeš, tak už žárli nebude. A já se s ní rozcházet nebudu. Každopádně musíme se nějak dostat nahoru. Máte někdo blok, ať si tam můžeme vystavět? A proč se tam chodil, když máš my? Miju, já myslím, že to, že chceš mít jenom Miju. E, jako, chci mít jenom Miju, ale zajímá mě, jak ta hackerka vypadá a hlavně, proč mi píše takový dopisy. A obecka si tebe taky zajímá, jak vypadá ta hackerka, že jo? A jo, ale si budeš muset a tak ne. Pojďte za mnou, mám scaffolding. Tak jo, já letím nahoru, ale jetpackem hezká, ty nepotřebuj další holku. Uh, my jo, půjdeme tam všichni a zjistíme, co to je. No nic, ale tak já už zle staví nahoru. Jo, jo, za chvuk to bude. Uh, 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 to je mega náročná cesta. Jak to ta hackerka jako udělala? Ty už tam jsi nahoře ve A No, ještě ne, dívám se, si staví dobře. Já doufám, že jo, protože nechci spadnout dolů, ale fakt nechápu, jak dokázala něco takového vytvořit. To je úplně giganticky, to je úplně obří cesta ze serií, že tohle fakt dokáže jenom někdo, kdo používá heky, tohle přece nedokáže normální člověk, ne? Těsně vedle Riley. Já jsem netrefil, ach jo. Ne, ale nebo já tady postavím. Počkej, já tam jdu, já to dostavím. Uh, já už tam budu taky, já už tam budu taky. Uh, co tam je? Nahoře oveska stojí jako nějaká základna nebo tak něco. Je tady nějaká bedna, ještě jsem se tam nedíval, ale. Bocha, to je strašně pomalu. Bebedna? Uh, be bedna? Mě hrozně bolí ruce, abych šla dolů. Jako mě už taky strašně bolí ruce, ona to vystavila. Až nad mraky, jak to ta hackerka jako udělala, ona je úplně šílená. What? Jsi to zničil. Pacha mi, jo. To jsem nezničil, počkejte. Tady, tady jsou, tady jsou všude elitry a raky to tam asi máme dolatě, co tady jenom tři, takže ta Hekerka si nechtěla, aby s náma šla my a jenomže my jo, oveska s naštěstí má, má jetpack, takže tam může letět tím jetpackem já bych letěla bez tebe, protože to by se už líbit a pak mě vyměníš. No a taky myslím, jo, právě, právě bocho tam měl bez teba. Ne, já bez něj. Ne, ne, já, tam, já tam poletím, poletíme tam všichni společně a uvidíme, jak to dopadne. A dneska si nechceš letět první, to je docela dlouhá cesta, moc nevím, kam vede. To nevypadá nebezpečně, co se bojíš? No jde kde je Elitra? Vy, vy, jste mi tady nenechali Elitru. Je tam. Byly tam tři rily, určitě tam pro tebe nějaká bude. Oh, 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 musíte proletět třeba Auto teď jsem jednou narazil, o oh můj bože. Uh, to je docela těžký proletě těma srdíčkama, mě to dal damage. Už jim mám, byla tady schovaná. Proč musíme? Však nás ani nesleduje, podle mě. Myslím, že nás nesleduje. Je to hackerka, Oveska si hackerka má. Oči všude chápe, že hackerka je prostě holka. Co mi strašně dobře hackovat a ví o všech všechno. Jestli nás sleduje, tak sleduje tebe, a ne nás. O, ono to vede na nějaký ostrov, ono to vede na nějaký ostrov! Koukněte se, my, o, my, o, ty jsi tady. Ne, no, jsem tady a našla jsem takovou čestku, ale asi to není pro tebe. Já už jsem tady taky, co tam je v té čestce, to asi si vezmu. Oh. To je dopis a veska, Savi. Ukáž? Ne, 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 tam je nějaký dopis a určitě se tam píše něco pro mě, já se tam jdu podívat. Ne, já chci, já chci, já chci, můžu, můžu, můžu. Ahoj, bouchala, jsem ráda, že se setkáváme, ale musíš trénovat své hackerské dovednosti, aby se stal hackerem, jako jsem já. Proč mi něco takového píše? Já mám pocit, že jste se ještě nesetkali, proč tam píše, že se ráda s tebou setkává? No, no jako, možná myslí, že se setkáváme jako přes zprávy. Hekeři a nehekeři spolu nemohou. Chodit. S láskou? Hekerka, a my jo, teď už podle mě máš trošku důvod žárlit. Koukej na to, ona mi napsala s láskou. No tak odlet zpátky, ať, ať na tebe nemůže. Jo, já jsem hacker, takže netrénuj hackera, já s ní budu chodit a ty budeš chodit mi. Jo, přesně, ty s ní nemůžeš chodit. A nebo já s ní můžu chodit, jestli by to šlo, když mi půjčíš ve se. To teda zrovna nevím. A, jako to taky ne, že jestli s ním můžeš chodit ty každopádně. Jako ona mě asi fakt hodně chce, tak to mě zajímá, jak vypadá a co má za schopnosti, milovem si. Že ona mi třeba dokáže hacknout milion diamantů a pak ti můžu splatit všechny dluhy. No, ty s ní jako chceš chodit radši než se mnou. A, ne, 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 to, to, v žádném případě, ale zajímavě mě, kam vede tahle cesta, takže se pojďte podívat dál. Já už si sundám elitru, dám ten bordel tady do té česky a jdu to tady pro. Prostě zkoumat. Kam vede tady tohle? Mám skočit dolů. Neskáky dolů. A vypadá to, že už tam skočil. Už skáču za tebou, jak to tam vypadá? No já taky neutíkej. Neskákej dolů, jsi blázen. Vypadá to tady docela zajímavě. O, počkat. Pro první trénink se musíš naučit ničit věci na velkou dálku. Znič tyto stromy za plotem, za kterým momentálně stojíš. What? My jsme uvězněni nějakým hackerským vězením. Co to máme jako zničit? Hmm, asi myslí, na. já se ještě něco přeštu, A Asi krumpáčem, ne? logicky. Nechoď tady. Tady jsou nějaký tajný místnosti za těma obrazema. Ona je hodně dobrá, ta hackerka je strašně chytrá, milovem si. Jak musí být chytrá, že tohle dokázala postavit. Ta ruka postavit úplně každý, ty z toho děláš, jak kdyby to bylo něco úplně hustýho. Huh? To byl nějaký dopis o kasy. Jo, ale tenhle pro mě. Co tam je napsaný, Ukaž. není tam sice moje jméno, ale není tam i tvoje jméno. Je tam psané, že miluju tě, takže mě. Já to zničím, počkejte na mě. Rilly, to je bedrock, to se nedá zničit. A, co je tajné místnosti? Ale tam jenom tady tohle, co je tam napsaný? Ahoj, vidím, že jsi našel tajnou místnost s radou. Pro zničení bloku musíš začít bušit a silně použít svoji mysl. Pak je velká šance, že se zničí blok stromu. Miluju tě. Ona mi napsala, že mě miluje. O můj bože! No co jako, že tě miluje nějaká hnusná hackerka? Zazničil, jsi to zničil! To napsala mě. O... Uděláš si strandu Výborně. Jak se tak udělal? Já chci taky zkusit zničit bedrock. Já chci taky zničit bedrock. Tak to zkus ten je kouzelný. A, a tam jako něco je, tak já to vyzkouším. Eh, eh myslím na to. Myslím na to silou myslej. Ah! Ah, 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 to půjde, to půjde, já to zničím. To nedáš. Tak se koukej. Mysli na ní, mysli na ni! Myslím na hackerku. Nedáš. Pochle, když budeš na ní myslet, jak ona to zničí. To, to úplně bych asi nedělal, když je tady my já. Nemysli na ní, nebo dostaneš. A on, na ní myslel. Proč na ní myslíš? Já se s tou nebudu bavit, nebavíme se. A neboť taková urážlivka, ona mi tam napsala na zprávu, že mě miluje, ale mě to nezajímá, co mi ona říká, takže jsem stejně nemám jít. Vem se ten krumpáč dali a my máme jít jakoby dopředu. Ale aby jsme mohli jít dál, tak musíme na dálku zničit ty stromy. Myslíte, že to dokáže? Jako mám na to pre myslet a na dálku je ničit? To by mohlo jít, ne? No, tak na ně myslel, to Štá, mě pěkně štve. To zkus to zničit, no, já jsem tady u toho a zatím nevidím, že by si ničili. Ale... Fajn, tak já jdu na to. Myslím na to, jak ničím všechny ty listy. O, si radši ustup, nebo to zničí tebe. Uh, myslím na to. Jak by to mohlo zničit mě, Jan? O oh, můj bože, no tak jo. Pak dělej nič to, to to trvá. Myslím na to hackerskou sílou. Myslím na to hackerskou sílou. Wow. Co se stalo, on zničil listy? Dobře, ty listy usekl, ty jsi neskutečný bůh už můžeme jít zničit listy, aby šla dom. Ne, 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 my jo, píše se tady, že musím zničit ještě ty kmeny. Ničím dřevo! hekuj. Už to hekuju. Já musím to ohřvat. E, to teda musím, jeden už je pryč a teď druhý. A, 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 a Koukněte na to. Výborně, hrdino. No, tady zničil podlahu. No, ničíš podlahu, ty jeden z... Nech toho, chudák podlaha. E, jako je mi líto té podlahy, ale nevím, jak jsem to udělal. Každopádně já. Už se začínám stávat nějakým mega OP hackerem. Tady můžeme jít dál. Tohle nějaký parkour vyspadnete, co? Ne! No, já nespadnu, radši ty si dáváš pozor na tvoje super hackerský schopnosti od hackerky. Jo, musíš to dát na první pokus, pokud chceš být hacker. O, fajn, tak první půjde relay. Takže to nedá. Really, Rele, really? To je easy, hoši, dívejte se na mě. A OK, tak ukáž, jak to zvládneš. Jak jest to dáš, tak jsi mega velký frajer a zatím zdal jeden skok. No, já dal jsem už dva už tři. No, teď to bude hodně těžký. Dám čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Oh. OK, jako to to je hodně dobře. Já vím. Tyka se dávě pozor. Já jsem se narodil jako parkourista. Rele, really, do toho to dáš. Dívejte na mě, já jsem nejlepší parkourista, to dám a hop. Ho, ho. Já tam nemusíš skákat. Jako nemusí, no už jich jenom kousek podřili. To je úplně easy. A hop, tak, to je ale těžký celkem, protože já mám úplně. A, oh, oh, dobrý, dobrý, ještě se nespadl. No tak, asi ten hacker, který chce ta hackerka, no. A to si teda nemyslím. Tak mi ho koukej, teď jdu já, skočím sem a... Oh, Tenhle skok se trošku b -b bojím skákat. Myslíš, že to zvládneš ty? Já, jasně, že to zvládnu, ale chci vidět tebe, ty hackery, jak to skočíš. Oveska si to dokážeš přeskákat? Jo, asi jo, tak sleduj. Ale vypadá docela těžce. Jako ty máš dětek, ty budeš bez lítat. To bych si v život tě nedovolil. Oh, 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 oh. Co? a, Co? si děláš si stranu, on, on podvádí, i když počkat. Hej, on podvádí, on podvádí. Já, já nepodvádím. Pom, skočil jsem, viděli jste to? Hej, to to to, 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 se, to se nesmí, to se nesmí. <mysl dish> to se nesmí, hacker, ta hackerka tě bude milovat. A ah, podvodníci, podvodník. Vám jsem spadl. Hej! Neříkejte, že takhle to není lepší. No počat, ale přece ta hackerka říkala, že se máme naučit hackovat, takže mi já bych to měl správně přeletět. Myslím na to, že lítám. Myslím na to, že lítám. Uhohoha. Koukněte se na mě! Jak to, že umíš lítat, To není možný! A jak jsi to udělal? Neboj mi, jo. On myslí na hackerku. Já jsem si aktivoval svoje heky a teď dokonce lítám nad lávou! O můj bože, já se tady nejlepší nemusím to ani přeskákávat! Čau, Rilly! Co děláš? Preč? pryč, pryč! Já taky lítám. Já jsem to skočil poctivě. Já budu mít hackerku, já jsem to skočil poctivě. Sejme ho dolů, Mio, obí. Au. Já taky lítám. A. Trhej mi ho, trhej. Už jsem ho utrhla. No právě, že skočí to poctivě je trapný, protože my se musíme naučit hackovat. A kam jsme došli jako teď? Co je tohle za místnost? Au. Nevím, ale nic, stej, hacknu a boju se hrozně moc líbit jí hackerce vezme si mě. O, ty si jí teda líbit nebudeš mi, co je napsaný na té cedulce? Otoč páku, aby se aktuoval bojový trénink hackera. Kde jako nějaká páka? žádnou páku nevidím. Jo, tady je, M mám za ní zatáhnout. Hej, to se zavřelo podle mě. Co? A co bude zabojový režim? Co to znamená? Já vůbec nevím, jo, ale jdu za tu páčku a uvidíme, co se stane. Tak dám ji dolů a, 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 a... já slyším zombie o kase. A já taky. A aha, už vidím důvoda se. my jo, utíkej! Oni jsou zombíci a jdou do my. Pomožte, pomožte. No bojujte, bojujte, já. já, se budu dívat. Zabijte je někdo. Já mám hrozně málo když my máme jenom ruce, ale počkat, já si zkusím aktivovat. Chytí někdo Miu, udělej něco bouchal. Já aktivuju, hackerský komanta zabije všechny na koukej o veskasy. Tři, dva, jedna, teď! Zabít zombíky, zabít zombíky! Já se snažím chytit Co? Miu, nevím jestli utíká přede mnou, před zombíkama. Jak je zabil, jak jsi to udělal? Já jsem je zabil úplně všechny, během lusknutí prstu vidíte jak jsem dobrý hacker? To nechápu. Ona ti pomáhá, to byla ona. Yeah. Jsi žádný hacker, a normální prasátka. ona, ona ti pomáhá bouchala si myslím, ne v tobě. No, mě nikdo ne... Uhni. No, co? Tady je nějaká další česka. Co bude v té česce? Co se tady píše? Jestli tam není jméno, tak to je to pro mě. To je nějaký další dopis pro mě. Co je tam napsaný? Dobrá práce, bouchálku. Zvládl si dokončit trénink hekra. My jsme to zvládli, my jsme to zvládli, Já. Jo! jo! můžeme jít domů a už se semka nikdy nevrátíme. Mám pocit, že ty jsi to zvládl, chápeš? Já jsem spadl, pomoc! Uh, uh, Riley, kde jsi? Uh, já vůbec nevím, kam šel. Počkej, co tady napsaný dál? Pomoc, já jsem pod váma, pomoc! Co to je? Dnes se setkáme, potřebuju, abys udělal rychlý test, jestli si při mém testování nepodváděl. Uh, co jako myslí? To nevím, jak jako podváděl, to byl mi podváděl, co to je. Pomoc, pomoc, pomoc! Uh, proč Riley křičí ze spodu, co to jako je? Ah! Uh, o oh, ne, uh, o oh, můj bože. Kde to jsme? Mě, mě, musel tady podnout někdo, já nevím, já nevím, já nevím, já nevím, co se stalo. To je asi ta past, o které mluvila. Tohle ta uniková místnost, to budeme testovat, jestli jsme jakoby podváděli nebo ne, kam jako padáme, my padáme. Oh, ne. My padáme do nějaké unikové místnosti. Byli jste někdy v unikové místnosti? No, já tu nesnáším, to jsem, to jsem viděl u Sirakariho a vůbec mi to nebavilo. Tady je bludiště, tady je bedna, furnejska, ale vy nic neberte, jo. To je moc těžký. Já už padám dolů, já už padám dolů, tak počkejte na mě, než propadnu těma pavučinama a můžeme jít na to. Tady je dopis. Jak já se s tou hackerkou chci setkat, takže co tam píše, ukáž. Užívej téhle únikové místnosti, přeju ti, aby se za mnou dostal a mohl, mohla jsem tě konečně vidět. Ona on je úplně, úplně nadšená, na tažně uvidíme, já. Ne, no, na tě neuvidíme, No tady, já jsem slyšel, že v bedrock místu tak se nedá lítat, takže já myslím, že už se asi nevrátíme jen tak. Uh, cože tady se nedá lítat, počkej? Tady jsou nějaký věci, tady jsou nějaký materiály, tak já si je všechny vezmu. Proč to bere všechno? <svíc> Nech tam něco. Tak já tam všechno zpátky, protože já nevím, co se s tím má dělat. Pak je tady pec, OK, pak ty máme crafting table. Nic nejeste, nic niam, nejeste. Niam, niam, niam. Mm, mm, oh. Rily, really, nejes to! Jestli to sníš, tak já ti zastřelím. A no, já zbyl tam kousek. Co s tím máme udělat a tady je pak nějaký bludiště. Tam je furnejska s dvouma pressure Tam a potom je tam nějaký jakoby bedrock a máš tam jeskyně a je tam napsané viditelná oblast a je tam nařezání. Našel jsem něco, našel jsem! No to je to, o čem mluvím. Co se jako našary, ale vůbec nevím, kde seš, já tady vůbec nic nevidím v tom bludišti. O můj bože. Tady pod sem, kde jsi? Stůj, sto chvilku na místě, stůj chvilku na místě, tady. Jako ta hackerka to má fakt dobře propracovaný, jak se na to koukám, kam tohle vede? Mě se celkem pěkně noobský, ta její místnost. To je ono. Tady je most blok a polévka. Podle mě se musíme vystavit nahoru, protože já stavím nějaký místo na vystavení, takže mám to ještě bloky, které jdou pobrat. A v tom budu si myslím, že bude ještě nějaký blok, jak se podívejte. No, jako já bych se šel taky podívat a tady. Tady je nějaká neviditelná, nezničitelná stěna. O oh, můj bože, ta hackerka je fakt hodně hekovatá. Počkej, jsem také hacker, dívej. Dívejte, co jsem našel. Kam se chceš jako vystavit? Pojď sem. Co jsi jako našel, kde seš? Tady, tady, dívej, tady boha. tady, vrať se. Nahoře, nahoře, na tom bedroku, tady. My jste slepí. super, tak můžeme chodit tady nahoře, ale to není zas tak OP věc. Pec, pec, pec nám spadla. No já jsem viděl, tam jsou dva pressure plate Už mám pec, kdo, kdo, pak nám postaví pec? No co tady máme jako těla, spíš tady není žádný východ. No musíme vymyslet, jak se dostat pryč mi, jo. To je úkol. Unikové místnosti, co na tom nechápeš? Tady dívej. Většinou něco bývá za craftingama a má podobně. Vidíte, to se se dostat sem na tohle místo, takže já vezmu tohle. A jo. On se nedělal srandu. Počkej, myslíte, že to je fakt všechno, co máme udělat. Nemáme udělat něco jako většího. Oh! Co má potím? Co má potím? tím? Blok. Most blok. Blok, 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 blok. Máme tu bone meal. Není něco za tou českou. Bez taky něco za tou českou, kopejte. Není, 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 není. A není třeba něco tou furnejskou? Technicky můžeme zničit, protože máme ještě jednu. Jo, to zničím a není něco, není něco v ní. Máme dvě. To bude potřeba, jinak se nevystavíme nahoru. Tak co máme za bloky? Tak tady dejte zpátky tu bednu a podíváme se, co máme první. Nebude to trvat, to hned. Počkej, mi to se strašně nedočkává. To mě zajímá, co tam jako bude. Jestli tam ale nic nebude, tak ztratíme blok. To je jedno. O? No tak jsme ztratili blok. Nestratil, jak jsme ho měl vytěžit. Tak jsme ztratili blok. Jak jsem měl vytěžit? Pec nejde vytěžit. Dej tady zpátky tu bednu, něco vymyslíme. No. Jo, dej sem tu bednu, ať to můžeme vymyslet, musíme té hackerce dokázat. Nic nekrafti. Musíme jí dokázat, že nejsme žádní podvodníci, ale že jsme dobří hekři. Co tady jako máme? OK, máme tady našlapní desky. Co tam máme dál, Ježíši, proč vymyslet takhle těžkou místnost? No, ale tady tohle, a to je všechno. Myslím, že tohle ještě a tohle to jsou k ničemu bloky. Hmm, přemýšlejte. E, jako máme nějakou polívku, na co může být dobrá ta polívka, myslíte, že ji můžu sníst? No ještě ji nejes. A ještě tohle, ještě tohle. E, co, co, tam je ještě, Rile, ukáž? No, e, tohle asi k ničemu. O oh, můj bože, já jsem ten oheň mám zničil. To je všechno. Jo, ta knižka taky asi k ničemu. E, napadá vás, co udělat jako já? Jsem úplně nahrané, já fakt nevím. Já vůbec nevím, musím se podívat ještě na... Musíme, já vím, já vím, já vím, vím. Pojď mi to, Pojď mi to dirt. Tak. Tak. Takže možná máme ani oheň teďka, jo? Ty, ne, ty jsi ho zničil? Co? No, já jsem ho zničil, ten oheň není na nic potřeba. O, můj bože, co se stane, mu z bloky na něco roste 100%? že jo, driblífe? Jako možná by na nich mohlo něco za chvilku vyrůst a díky tomu bychom se mohli dostat nahoru, já se půjdu ještě podívat, co je tady asi ve zbytku té místnosti, ale počkat. A uh, co tady ještě nějaký další bloky? Tam o to řezání, co můžeme řezat, počkat. Tohle je ze dřeva, tohle je ze dřeva. Počkej, počkej. budu si tohle. O, oh, sakra, mě vůbec nic nenapadá. A teď jsem v tom bludišti zabloudil. Mám cedulku navíc. Jak jsem tam mohl zabloudit? A, já, já fakt nevím, jak jsem mohl zabloudit v takhle malém bludišti. Tady. Jo, běž pro tu pec, já ji budu potřebovat. Já jsem zjistil, jak získat klej. No jak mám jako vyndat? No prostě tu pec vem do ruky, jako já vezmu takhle tebe, tak dělej, běž chtít. Uh, na miurely, jo? Tak, Boucha, to nespí dě... Já jsem hacker, nebo tě zabiju. Co? Tak já ti neřeknu, jak zůstat dostat pryč. Klid, a já jediný z mám zbraň, tak se uklidněte všichni. Počkej, ty jsi něco vymyslel, Rily. Dobře, dobře, promiň, že jsem byl hnusný. Ne, nic ti neřeknu. dělaj. A proč jsme to pes nepřemístili předtím takhle? Já nevím, to mi nenapadlo, to je jedno. Tak dám tady takhle hlínu. No, a co uděláš s tím? A když se hlíny dotkne voda, takhle lávičkou klikni na to. A co to jako udělá to něco? What? to jsem neviděl, že něco udělá, ty jsi mega chytrý. Tak a teďka, jak máš ten. Tom se říká, jako by mat, jako bahno, tak se to promění na klej, když to takhle zní a tím nebo ano, jak to funguje, teď si to musím jako dát klej. Mm, tak na tom ohni třeba. <laughs> jo, já taky myslím. Zkus to vypít. Který nemáme, který nemáme, protože je zničený. Ne, máme, tak dívej, a je to už to vypíká. No my jo, ale to by se mělo jakoby vysušit na vzduchu po nějaké době, ne? No to funguje, fakt, že jo, dívejte se, to prase za mnou chodí, když mám tu tyčku. Ale žádný, jaký prase, a to žádný nevidím. Tady tohle. Ale už bys to měl proměnit za chvilku. A jo, to by se měl každou chvilku proměnit. No tak ať to snad rychle, pojďte na to foukat. Jo, jo, foukejte na to, foukejte na to. To prase už za mnou nechodí. Foukám na to o 106, ať už to uskne, jako mě to neba. Jo, proměnilo se to. Jo, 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 už to je, už to je konečně. To tím, že jsem začala tančit, určitě. Tak jo, teď krátorem vytěžit. A můžeme to upést, můžeme to upést, hoď to tam. Mám čtyři klejbole. Na, no, na co mám to upočené? No, z toho můžeme potom udělat cihly. Jo, to je skvělý, tak nám tam čtyři. Jako breakovou, ok. No a čemu nám to bude? No ty cihly, počat ty cihly potom můžeme rozříznout tady v tom stroji na slaby, na poloviny. Takže získáme jakoby dva bloky navíc, ne? Tady by to mělo jít rozříznout. Ok, tak to bude super, já se tak těším. On možná není až tak hloupý, jak jsem si myslel. Mm. Čemu nám to bude? Eh, no, že se dostaneme tam nahoru, my se máme dostat do těch dveří, ne? ne nebo já si to teda aspoň myslím. Oh ne, ono to nevystačilo. Já. Yeah no tak jsme skončili. A ne, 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 zatopíme ještě něčím, zatopíme ještě něčím, tady něco určitě bude. Tady tímhle můžeme zatopit, koukněte. Tady tím, co se dává? Ne, to miskou, co, co za, co za? Tak. Ne, tam dal lantern. A tady byl přitom celou dobu item frame. Co jsi tam dal? Celý lantern. Ty jsi blázen. A to, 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 podle mě vyjde, nebo myslíte, že ne? Uvidíme. Podle mě to nějak zvládneme, takže já teď udělám cihle a půjdu nechat rozříznout na půlky. A doufejme, že to vyjde, abychom se dostali nahoru jako zatím. Je to úplně extrémně těžký ta hackerka, co vymyslela. Tak teď kak, kam se bouchala? No, šel jsem to rozříznout na poloviny, ne? Už to mám, koukej. To bylo doprava. A jo. Doufám, že se jel doprava. On má v té hlavě něco ten bouchal? Ne, nemá. Mám sem hacker oveskasy. ne. Hekerku tam má. A ne, ne, nemám tam jenom hackerku, my jo, nebuď taková žádlivka, teď musíme vymyslet, jak se dostat nahoru. Takže můžeme to udělat tak, že dáme jeden půl blok sem, jeden půl blok dáme sem. Ne, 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 běž sem, běž, běž tam, běž tam, běž tam, tak. To měla být jakoby o tři by se dalo skákat, ne? A uh, já bych to dal tu druhou asi sem, tak. A ještě musíme vzít ty další bloky a prostě to tam dát. Tak, teď mám tohle, tak a ještě co máme? Uh, ještě jsou tady potom další bloky, ale tady je Soul Sand, na. Special plate. Už ne vlastně. Vem si ten písek duší a potom můžeme vzít ještě tu čestku. Ten crafting table to nám určitě vyjde. Parado, jsme vymysleli skvělé. Počkej, ty můžeš dát ty moc bloky v podstatě a potom jakoby já mám ještě cedulku. Ještě tu pec máme. Jo, tak tu pec postav sem na to. Na tu ceruku, na tu ceruku, na tu ceruku, tak, tak, na tu. Perfektní, bocha, ty, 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 ty mi ho tu čestku, tak. Na tady je Rily. my už tam skoro budeme, my už tam skoro budem! Tak, bocha, tak, tak, to zkus ty, nebo jo, běž tam ty, bocha, to bude možná lepší. Na no, a tady máš, ne, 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 já ti to dám, počkej, počkej tak, potřebuje uh, potřebuji teďka Moskarpit a uh, jo, jenom ten Moskarpit, ty to teď skoč. Ne, tak, ne, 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 to jsou dva, no, tak jo, to je v pohodě. To asi vyjde, koukej, protože pak skočíme sem, pak skočíme. A počkej, teď ti hodím tohle, teď ti hodím tohle ještě, počkej, počkej, počkej. Tak tam je tu cedulku a můžeš dát potom ten Moskarpit na tu cedulku, ne? On to spadlo. O oh, můj bože. Ono to spadlo dolů a už vám chybí jenom asi poslední čtyři bloky, to musíme zvládnout. Tak dobrý, Oh, ne. Máte z plaku. Čum, když takhle posuneš tu cedulku, ne? A počkat. Dej tam. Jo. Ne, na tohle to rád dejde dej, dej, ta cedulka. Co děláš? Co dělá? <laughs> Pane bože, co on dělá? Já si to snažím vymyslet tak, abych odsaď uniknu. Počkej, to se mohli dát o jeden výš. To můžeme dát o jeden výš, ne? Ne. Jo, jo, můžeš, protože ten. Kdybys ten crafting posunul. Ha? Počkat? Jo. Jo, já jsem tady, pojďte za mnou. Tak teď musíme všichni postupně, tak pojďte, pojďte. Tak jo, tak já jdu. Ho? a já počkám tady dole. O, oh, mě to málem zabilo. O oh, můj bože. Už tam skoro všichni budeme. Ještě chvilku počkej. Jo, jo, tak pojďte, pojďte. Oh. Už tady jsem. Počkej když o si ty můžeš vyletět, ty máš celou dobu jetpack. Já vím. Au, to hodně. Ještě my a tak a už tady aj my a jdeme. A my to bavilo vás sledovat, jak se nubová. A co je tady tohle, tohle nějaká další uniková místnost? O můj bože, ta hekerka to má vymyslený strašně dobře. Tady je láva. Kolik to postavilo? Že je láva. Když tady dáte dripstone, tak by ta láva se mohla dát do cauldronu. Máme, máme ho My máme jít pak určitě tam tím směrem. Tam tím směrem máme jít, protože tam jsou nějaký únikové dveře. Ale tady něco bude, tohle můžeme vykopat, pojďte to vykopat. To musíme vykopat podle mě, já nevím, nic jiného se tady dělat nedá. Uvidíme, co tam bude, tam třeba něco bude, o. Tady nic není, tady bude určitě někde čestka. Tady je pec pec. Tady je pec s kaldronem, o můj bože, takže najděte dripstone. No ničte to, ničte to, hej, nelestám. tam, dobrý, máme hopr, skvělý. Blaze rod, ok. Tam byl blaze rod. Tak musím vykopat ještě tady tohle. A jako já už chci být s tou hackerkou a chci poznat, proč to a všechno kvůli mě staví. Jako jinak mě musí fakt hodně záležet, že? O, oh, dripstone. Dripstone, výborně. Beru ho, dobrý. A ještě něco? Mm, to asi všechno, ne? Ne! O, oh, ty listy jsem nevím. No, snad nebylo potřeba. A jako pod těma nic nebylo, na co by byly potřeba, když tam nic nebylo? No, to já nevím. Kdo ví? Je to tam, jo? No, tady klo, tak, dej to tam, po to. Tady, že jo? Vy jako z toho naberete lávu? Jo, jo, jo. no jasně. Ano, to bude kapkat, kapka, takže já se do odpočnu do té doby. Tak než to do kapá. A co mě s toho lávu? A jo. No, na co nám bude jako ta láva, to už jsme mě možná taky vymyslet, na co ji využijeme. Pošle tady ta pec, co bylo v té peci? No, tam byl ten kaldron. A, to bude trvat celou většinu, než se to naplní tou lávou. To bude trvat strašně dlouho. Počkal. tady je nějaký čudlí koukněte. What? Ha, ha. O oh, můj bože, otevřete mi to, otevřete mi to! Já chci jaký, já chci jaký ukázat co tam je, hopr! E, tam byl, ta, tam byl Chorus Fruit a pak tam bylo ještě obilí. na co nám to může být jako dobrý? Vem ty čudliky. Prostě, když se můžeš teleportovat, vyjít... Vemte čudlik, vemte čudlik, tam je čudlik. A, jako ten čudlik, nevím, na něco dobrý, ale, ale já, když s ten chorus Fruit, tak by mě to možná mohlo teleportovat nahoru, ale to je mega malá šance. No, to nedělej, to nemá cenu, to bych ani neskoušel. Já si myslím, že ten chorus Fruit, kolik jich máš? Jeden. No, tak to se bude možná hodit na jako fakt jako nejhorší případy, a to zatím tady nemáme. No, to máš asi pravdu, tak já přemýšlím, co teď už to naplnilo tou lávou. To se pořád nenaplnilo, to bude strašně dlouho. Já bych si šla mezi tím vyspat. Ne, to je zbytečný. My nebo nebudeš teď spát, teď máme na práci mnohem důležitější věci. Co bylo v tom hopru? A, ještě tady tohle. A tam něco bylo. Tři obilí. Jo, to mi dej. O, OK, OK. A ještě něco, o, co je tohle? Tohle jsou všechny věci, co máme, ale nevím, jestli ti to na něco bude a dám ti úplně všechno, co mám. OK, tak to jsem nevěděl, že máš tolik věcí, bouchla, to jsem mě celkem překvapil. I jako mám toho hodně, ale nevím, jestli se díky tomu dostaneme ven na spálení tady. Jako my jo, tu knížku pálit nebudeme jo, ona mě má ráda, říká, že jsem hezký a já z takový zprávy rád nechám. Hmm, to bys neměl nechat, když máš holku, chápeš to, že máš holku? A ježiši, nech to, ty žádlevko. koukněte se, už nám natekla láva mezi tím, co se mě stěžuje. Hmm, tak tam hoďte ty knížky. O, proč? Tak jo. A, to, to, se stejně nespa. Co děláte? Oni tam chtějí hazet knížky. Oh, počkat, víte, co mě teď došlo? Že my, my můžeme upec ten chorus fruit a udělat z toho ender tyčky. Protože ty máš blaze rodu, ne, really? No, já si mám blaze rod a chorus fruit, tady se vypeče chorus fruit. Protože to mě měla vyvzniknout tyčka. No a můžeme ty tyčky dát takhle nad sebe a vyskákat až skoro nahoru. To nám skoro vyjde, o oh, můj bože, to je, to je skvělý nápad. Tak já, jsem tu lávu. Tak. Jo, naberí paráda a mohli bychom přesunout ten cauldron, tam k té stěně. Půjde nám to unést, nebo na oveska si zkus to vzít. Tak jo, ale nedívej se na mě. proč by se tam nic nenechali, jo? Dokážeme to přesunout. Já už to mám. O, tak asi ne. Co vypíká? na. Co se děje, Rile? Už se to peče, už se to peče. Už se peče, už se peče, vycraftit, vycraftit, vycraftit! Jo, já to vykraftím, paráda. O oh, můj bože, let's go, tak. A mám udělaný ender tyče. Tohle bylo fakt jako mega těžký. Mám čtyři ender tyčky, díky kterým se můžeme dostat nahoru, ale budeme potřebovat možná ještě nějaký další bloky, aby to vyšlo. Já mám tady za v té druhé místnosti. Jo, tady byl ještě jeden, tady byl ještě jeden. Otevři. Tak, uh, už ho nesu. Držím. Já už ho nesu, já už ho nesu a máme další parádu, to už máme dva bloky. Na ně vyskoč už, na ně vyskoč, na něj vyskoč. Tak, uh, jak to udělám? Se můžu dát další a vyskákat nahoru. Dám jeden ještě sem, a snad to nějak vyjde. I když počat na mě to nevíde, jich potřeba ještě jeden blok, nemáte někdo. A mi musíte zastavit spíš doleva. Nevím, jak to chceme. My jsme, proč jsme nezačali tady, tak to pos. Posuňte, ne, aby nám to vyšlo krásně jako nahoru. takhle se budeme muset zase doleva doprava, a to bude strašná. A kam to máme dát? Tak dáme to takhle mi, jo. Tohle je další dej jsem vedle. Možná ještě víc. Ne, takhle to video ve Ne, ještě aspoň dva doleva. Ne, se na to podívej. Ještě doleva, ještě doleva. O, o můj bože, tak to musíme ještě přesunout. Jakože ta hekerka se nám teď podle mě musí hrozně smát, když vidí, jak nám to nejde. No, ne, hrozně zlá, takže nemůžeš chodit já jsem měl weed blok, na, no, já nevím, jestli to to, já, no weed blok, ne, no, já jsem měl to, ty jsi dal to seno, jak jsem z toho vykraftil tenhle blok. No, to je docela dobrý nápad, ale já si myslím, že z toho uděláme chleba, ale takhle jsme získali další blok a můžeme jít, víš, hop, Hop, OK. A ještě nám chybí, ale uh, sem nevyskočím, ještě nám chybí stejně nějaký další blok, který bychom potřebovali. Já mám nápad. Pec, dá se přenášet. Ne, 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 počkáme, až, až to, až ta láva tam zasnateče a zapálíme se a vyskočíme díky tomu zapálení na ten uh, blok a je tam nahoru, to by mělo fungovat. No, to je docela dobrý nápad, to, má, to, máš asi pravdu, ale... A nebo mě tam může někdo z vás boostnout. Tak jo. No to tak, ale my, my, jak se tam potom my, že jo? Já tě rád zbiju, běž. No já vás chytnu asi ne. Tak, já to takhle vyskáču, hop, hop. A pojďte mě boostnout. Ha, ha. Mlaďte mě, mlaďte mě. Ah, oh, já jsem sorry, mi jo. Ne, jsi to zničil. No tak, Počkej, on napad. Mě nejde úplně parkour. O, počkej, pojď sem, pojď sem, počkej, já tě chytnu, já tě chytnu. To se nevyskočí. Já ho chci chytnout. Jo, mě může chytnout rily a ty může chytnout rily ho ve A. Ne, počkej, chytni mi chytni mi a dej na bouchala, chytni mi ho, dej na bouchala. Psa. Dej mi ju na bouchala, dělej, dej, dej na hlavu. Okej, OK, dej mi ju na hlavu. Tak, a mě pak chytne rile asi, to by mělo jít. Pojď, dej mi na hlavu. O, oh, můj oh, bože! Že co děláš? Sorry, já jsem zabral tebe. Teďka je to naopak. Ne, že <laughs> počkej, bochle, Dej bouchala na mě. Co mám dělat? Pouchala na mě, jo. to jde! Tak, dobrý. Jo, o, o my bože. O, ne, počkat, to musím vyskákat. A nepadejte. Tohle je mega těžká místnost, na no to nějak zvládneme. Ty nás všechny unesli, jsi mega silný. Ho, já jsem tady vyskoč. O, jo, pozor, pozor, pozor. Jo, se tam oba dva. My ty jsi tady taky, tak chytili ho. A, dobrý. Ně. Už mám a jsme tady. A to vyletím. Dár. A tady je nějaká třetí uniková místnost. Tady je prase, uh, pak je tady armor. O, veská, si máš pořád tu mrkev. Máte pořád tu tyčku? Tak. Ne, někdo jináčí musí mít. No má tyčku? Tu tyčku s tou mrkví. A jo, já se dívám, já i mám ty proti, že dělám všechny ty tvoje věci, ten tvůj bordel. A ah, ok, super, tak to můžeme jezdit na prase. Každopádně, co tady máme dělat? Máme tady nějaký ender portál? Jo, dej mi tu tyčku, dej mi tu tyčku. Musíš po ten portál, podle mě. Tak já tam půjdu, já tam půjdu, pozor. No, zkus to. Ať to dělá bouchal, ať to udělá bouchal. Hej, no tak jo, no. A mě zajímá, kam to vede. Ofelie? ty jsi takhle zdi na svoje kamarády. A, nevím, proč je to právě jmenuje každopádně já jedu dál, takhle to musím obejít. Tak, kam to jako vede, to mám vystoupit, nebo co tady mám udělat? Já nevím, počkej, já se tam nevejdu, já bych tam chtěl vlíst já to najdu, já najdu kam to vede, počkej, já už tady budu, relay. Aha. Ještě, ještě, tam je string, tam je string, znič to, znič to, znič to. A, počkej, já jsem tady někde dole, já jsem tady někde dole. A, kam to jako vede? Tam nahoře string, tam nahoře, tady nahoře string, znič jo, dobrý, dobrý. Jo, už jsem ho zničil, už jsem ho zničil, mám asi vzít, že? Jo, teď musíš vzít. A co je v tom hopru nahoře? Ne, hopru ještě. Okej, okay, už tam podívám. A ironový dveře, Okej, okay, ty jsou určitě na něco budou hodit, tak já jdu ven. Pojď, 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 teď pojď ven, tak já se podívám, co bychom měli dělat dál, je to ještě něco nahoře. Já jsem zabral ar armor stand zlatý armor. Tohle je hrozně já to vůbec nestíhám. No jako musíme se dostat tady sem nahoru. Uh, tak nevím moc jak, už máme jakoby ironové dveře a máme string. Easy. Já vám tady dám zpátky ten zlatý armor. Mám to. Uh, really, to bylo docela dost chytrý, to, to možná bude fungovat, že tam můžeme dostat přes to prace, dej mi ho sem, počkej. Ha. Hey, šup, oh, dobrý. Doufám, že se nezabije, Ophelia. Tak, já se tam sednu a jsem taky nahoře, tak to bylo mega lehký. Tak, dobrý, dobrý. A teď ho musíme dát dál, počkej to prase, tak. To nečeká, to nečeká. Ne, co je, no tak jo, tak já vyletím. Ona si myslela, že to budeme dělat, to byl úplně nějaký těžký a to fakt nečeká. Díky prase ti sem dostanem. My jsme hekři. Jako, jo, no my jsme fakt hekři, i když počkat. A tady to tak je tak lehce nepůjde. Co tam máme ti? Dělat? Já nevím. To je potřeba nějaká voda, víš co, podle vody se dostaneš nahoru. Uh, jako já si by to chtěl nějakou vodu, protože vodou tam můžeme vylézt nebo spíš vyplavat a můžeme ji dávat pořád dál. Nikdo tady musí být schovaná voda, tam byl nějaký blok, jako by nad těma dveřma, tak možná skrz to nějak. Upřímně to jsem nečekal, myslím, že už to je konec. Na jakýma dveřma byl blok? Tady, tady je něco nahoře, nebo to jenom díra. Ale je Sorry, aha, tak pojď sem. A ty jsi mě prostě zhodil, o oh můj bože bože. Jako tady nic není a já tady mám ty ironové dveře a ty jsou úplně k ničemu. co nám to prase? Máš ho na hlavě, oveska se. Počkej, pozor, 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 ono umře to prase, ono umře. A? už se dá vyskočit. Co? umírala? Dobrý, dobrý, teď mi já ještě a tady jsem viděl něco, že tady je a pojď se podívat. A počkej, co tam jako je, ale bachať neumře, bachať neumře. Někdo má mi na hlavě, sorry. Dobrý, já jsem přežil. Kde tady něco bylo? Kde jsi něco viděl? Tady dozadu, tady je barel, tady zpátky za mnou. A cože barel, to jsem neviděl kde? Tady zpátky, zpátky, tady po tom schodu, my jsme se vůbec nedívali. A, a, jo? A tady je voda a tou vodou můžeme vyplavat nahoru, let's go, tak já půjdu první a dávám mi tam úplně na nebo oveska si ty můžeš jít první, že ty lítáš. No tak jo, tak já to vyletím, A vy si to, no tak já vám tu vodu dám. ať tam oveska zdá vodu nahoru. To dáte. A já už tam budu. Ne, ne, to by bylo podvádění a nechci, aby ta hackerka viděla, podvádím, Mrlo. Ona říká, že to máme udělat bez podvádění. Tak já počkám, no. To bude ti trvat dlouho, tak si to udělej. Já nevím, si to No on je pořád na začátku. A to musíte otevřít potom, pozor, mě zničíte ten čulí. Tady jsme byli. A, počkat, co tam jako musíme otevřít? O můj bože, to mě zajímá, kam to vede. Já jsem to otevřel. A, já už to letím, mio. A, Co děláš? Mm, ty mě tady vzducháš pryč. Možná se tu vodu fakt mě dát Oveska veskasovi. Tak, já vyplavu, víš? A, tak, plavu dál, dám sem znova tu vodu. Tak, hodím to sem. O můj bože, A, ještě chci víš, Oveska se, já nejsem tam dokáže na to vodu hodím a dáš jí tam ty. Já to nezvládneš, nebo co? Já ti to říkal, já to říkal, já jsem to říkal, dej mi to vodu. O, já ti dám roli, na, tady máš kybelík. Máš ho, ne, ty ho nemáš. On spadl, on spadl, na, na. O, dobrý, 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 mamo, mamo, mám, ho, mám, ho, mám ho. Já se jdu dusit, já se dusím, ne! <slam> <slam> tak vyplav nahoru, o oh, můj bože. Pojďme to, tak, tak, o ne. Jako tohle trošku těžší, než jsem si myslel, umíš to než já bych řekl pravdu. Já vím, já jsem profik tomu, já jsem se potápěl ve svých 12 letech. A teď mě je 13. To není zas tak dávno. No právě, já se to naučil nedávno. Tak, už plaveme nahoru, o můj bože, dali, já to fakt nezvládám, už si vidět tu hackerku, chápeš, já se tady o ní snažím celou dobu. Já už tam skoro budu. Kde je ta voda, já to nevyplavu, to je hrozně moc. Jako je tady to strašně moc, už to máš ty Už to skoro bude. Tak, já už plavu nahoru a doufám, že už to bude normální. Měl vypadat, že už to má celý hotový. Hmm, pořád plaveme na místě už si pryč od hackerky jedný. Už to mám? A ne, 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 už jste tady. Tak a já už plavu nahoru. A, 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 konečně tam budem, to mě zajímá, kam to vede. Ne, já se začnu dusit. Já se začnu dusit. Au, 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 to se mi vůbec nelíbí. To vyplave, už skoro nahoře. Já umřu. Oh, on umře. Ne. A know nový a don't know dveře. No. Musíš ty nový dveře! Mám polovinu životu, mám polovinu životu, rychle, rychle, rychle! To už je nemá, to přežije. To je čudlík. Už jsem skoro tady, Rily! Really. To je on, to už nemačkej. Hoh, <těji> já jsem skoro umřel! On to přežil. Sleduj, kde jsme. Proč jsi nezačal plavat? Já nevím, proč neplaval, ale se prostě normálně. Aaaa, ta je hnusná. Oh, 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 oh hej, hey, hackerko! To ty jsi udělala pro mě celou tuhletu zkoušku, konečně tě vidím! no to jsem to udělala, ale já jsem si myslela, že budeš lepší hacker, ten tvůj fíkan byl fakt hrozný. A, počkej, takže to znamená, že už se ti jako nelíbím, ty jsi říkala, že, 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 že jsem sexy prasátko a že by se mnou chtěla schodit. Mm, ne, jsi úplně hnusný, tlustý prase, nikdo tě nemá rád, normálně hacker by to chtěl za pět minut. Ty tady s kamarádem a to děláš hodinu, to bylo pěkně trapný. Oveska se na mě uráží, zkusí sejmout. Ne, tak jdeme pryč, jdeme pryč. My jsme fakt dali hodinu. Jo, hodinu nejméně. Vypadně ten vás zabiju. Máte na to pět minut. Ahoj. To je trapas celkem. Když tak se uvidíme v pekle. Ahoj. Jo, oh, cože? A ahoj. O, ona, ona prostě zmizela pryč. Každopádně jako zasloužíme si aspoň like, ne za to, že jsme to dokázali přejít tady hackerčino bludiště. Jo, to jo, a se nebláhnu snad, takže si to nic když Má to řeknu i já, tak to musí být fakt strašná. Jo, like si zasloužím, já vem si to a rychle utíkám, protože po tobě jde nejvíc. A my, my, my jo, vidíš, máš radost, ne? Ta hackerka už mě nechce, jako líbil jsem se jí, ale když viděla, jak mi nejde hackovat, tak už mě přestala milovat. No, najednou, když jste nechtěla, ona, tak najednou jsem ti do práce. O, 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 já už tím letím rychle domů, o, Ne, ten pták mi zebral chleba. No, nic ale tím zpátky domů a jdu hrát na počítač. O, naštěstí mě ta hackerka už dá pokoj. A vy nakupujete na boucháře CZ?